Dobrý den, jmenuji se Břetislav Stromko a na Vysoké škole ekonomie a managementu už působím 10 let. V roce 2010 jsem tam začal učit marketingovou komunikaci a postupně se přidaly další předměty, jako například data-driven marketing, praktické aplikace a reklamní strategie. A proč jsem na všem už takovou dobu? Vysokou školu ekonomie a managementu mám rád. Je to kvůli mým kolegům, kvůli lidem, které tam potkávám a samozřejmě kvůli studentům. Hodně se mi líbí, že škola vždycky dbá na to, aby veškeré předměty byly propojeny s praxí. Tudíž to skutečně není jen titul pro titul, ale studenti získají reálné zkušenosti a doufám, že přesně to oceňují i na mých hodinách. Vlastně vzhledem k tomu, že na všem učím, řekněme, je to můj koníček, takže vždycky se snažím propojit to, co reálně dělám. Vlastně například nyní působím v Dáme jídlo, kde mám na starosti oddělení marketingu a business intelligence. Takže vlastně ty předměty vždycky propojuju na to, co aktuálně dělám, na čem aktuálně pracuji a co dělají moje týmy. Vždycky jsem to tak měl. Právě v roce 2010 jsem působil nejdřív v reklamní agentuře Ogilvy. Já jsem vlastně největší nebo jedna z největších reklamních agentur na našem trhu a nejenom na našem trhu, ale i celosvětově. Následně jsem působil v jednom z nejúspěšnějších českých startupů Social Bakers, kde to bylo hodně zaměřeno na globální trh a B2B zákazníky a nyní tedy Dáme jídlo. Takže například se mnou můžete potkat při praktických aplikacích, které jsou právě zaměřeny na problematiku Dáme jídlo a tvorby kampaní pro Dáme jídlo. Není to jenom o hodinách pro mě, za své působení na všemu, nedávno jsem to počítal, jsem odvedl už skoro nějakých 80 nebo 85 bakalářských a diplomových prací. Takže i to je pro mě vždy takovou odměnou vidět svého studenta, když úspěšně obhájí a má z toho tu radost a že jsem mu k tomu pomohl. Ale vlastně prolíná se mi to i profesně. Například minulý rok, v roce 2019, se mi díky všemu povedlo najít úplně skvělou kolegyni do mého týmu, Kačku Kašperovou. A vlastně její příběh se také můžete poslechnout v rámci těchto videí. Takže já doufám, že se potkáme na některých z mých hodin, případně i na Advertising Night nebo v rámci nějakého dalšího projektu a budu se těšit na shledanou. Díky a ať se daří. Ahoj, já se jmenuji Kačka Kašperová, studuji na všem komunikace a lidský zdroje a díky všem jsem se dostala na stáž do Dáme jídlo, kam jsem původně, když výzva přišla, jsem se nechtěla přihlásit, ale pak jsem se odhodlala, přihlásila jsem se a bylo to určitě to nejlepší rozhodnutí, co jsem mohla udělat. A teď tu dělám na marketingu právě pod Břeťou a ve skvělém týmu, kde děláme sociální média, blog, influencer marketing, dostala jsem se ve firmě na spoustu pozic, co jsem si mohla vyzkoušet a teď díky té stáži jsem dostala místo na hlavní pracovní poměr v marketingovém týmu.